Zdravíčko, dámy a pánové, vítejte zpět u mého let's play, ačkoliv tentokrát to nebude let's play díl. Rozhodl jsem se udělat jeden takový speciální díl, který bude věnován postavám ze Zaklínače, respektive projdu ty záznamy v deníku o těch jednotlivých postavách. Pokud vás to samozřejmě nezajímá, můžete přeskočit na normální klasický díl toho let's playe, ale doufám, že si to najde alespoň pár lidí, které to zaujme. Předpokládám, že spíše třeba lidi, kteří si nemají sami možnost zahrát Zaklínače, ať už kvůli slabšímu PC a podobně. Nebo třeba neznají knížky, nehráli předešlé hry, a tak jim jakoby ten pohled na ty postavy trošku pomůže si uvědomit, kdo je kdo a podobně, alespoň trošku. Samozřejmě, že se tím nedá nahradit ta znalost knížek a těch předchozích her a podobně, ale alespoň stručně to člověku pomůže udělat si obrázek. Takže jak jsem říkal, pokud vás toto nezajímá, můžete určitě přeskočit, podívat se na normální díl klasického let's playe, který bude určitě brzy pokračovat, a ti z vás, které to zajímá, setrvejte a projdeme si to společně. Takže rovnou do toho skočím. Anna Stranger, to je ta manželka krvavého barona, kterou potřebujeme najít. Tam si myslím, že nic nutného nepotřebujeme vědět. Ale Ciri, tady už je to trochu jiné kafe. Cirilla Fiona Ellen Rhiannon, co o ní můžu říct? Že se jí zkráceně říká Ciri. Že se narodila roku 1251, že má popelavé vlasy a na tváři jizvu? To všechno je pravda a to je Cirilla, jak ji znám nejlépe, taková, jak jsem ji poprvé před mnoha lety uviděl, taková, která se zdala být veskrze, no, neobyčejná, ale rozhodně ne tak mimořádná, jak doopravdy je. Neboť Cirilla je také velmi zkušenou zaklínačkou, dědičkou několika trůnů, poslední nositelkou starší krve, mocným zřídlem nabitým výjimečným magickým nadáním a paní času a prostoru. Nejsou v porovnání s tímhle podrobností jako barva jejich vlasů či datum narození tak nějak nepodstatné? Také bych vám mohl říct, že je to Geraltova osvojená dcera. A to by bylo hrozné zjednodušení. Ciri je mnohem víc. Je jeho osud, jeho nečekané dítě, někdo, kdo je se zaklínačem svázaný těmi nejsložitějšími propletenými pouty osudu. Podle prastaré zaklínačské tradice Geralt Ciri vzal na Kaer Morhen, když přešla do jeho péče. Tam ji s Vesemirem vycvičili v profesionálního zabijáka příšer. Právě tehdy se poprvé projevilo její magické nadání a ona zjistila, že je zřídlem. Cirin dar se ukázal být zároveň prokletím. Kvůli němu se jednoho dne bude muset schovávat před celým světem i před Geraltem. Cirin životopis obsahoval ještě jedno velké tajemství. Jejím skutečným otcem nebyl nikdo jiný než císař Nilfgaardu Emhyr Far Emrys. Jeho slova potvrdila obavy, které se Geraltovou hlavou honily po jeho noční muře. Ciri se vrátila a byla ve smrtelném nebezpečí, neboť jí byl na stopě neústupný divoký hon. Yennefer jasně vysvětlila, proč divoký hon Ciri chce. A chce moc skrytou v její starší krvi. Také Geraltovi sdělila, že Ciri viděli ve válkou rozrvaném Velenu a také v Novigradu, největším městě na světě. Hlášení o tom, že Ciri nějaký čas pobývala na Vradohranu, se ukázaly být pravdivými. Byla tam jako host místního náčelníka Filipa Stringera, známého také jako krvavý baron. Navzdory své násilnické přezdívce se k Ciri tento muž choval laskavě a s úctou. Zdálo se, že Ciri během svého pobytu ve Velenu znesvářila s nějakou čarodějnicí či čarodějnicemi v močále. Takže to bylo tak stručně o Ciri. A tam, když se tam psalo o tom, že Ciri je spřízněna s Geraltem, jde v podstatě o to, je to jedna z povídek před samotnou knižní ságou, a dost důležitá, jak se jakoby Ciri s Geraltem potkali a jak k ní přišel. Když to řeknu stručně, tak jde o to, že Geralt byl pozván do Cintry královnou Kalante. Najmula si ho jako zaklínače. On tam přijel, nevěděl přesně, o co se jedná. Byl ale pozván jakoby na svatbu její dcery. Pořád to trochu nechápal, protože zaklínač se najímá na zabíjení příšer a mu pořád nebylo sděleno nic víc. Kalante s ním odmítala o tomhle mluvit. No a byl svědkem jakoby toho, že vlastně během té hostiny svatební se jakoby projevily magické schopnosti dcery té Kalante, Paveta.
byla neskutečně mocná svým způsobem, nějakou skrytou moc měla a během té oslavy začala neskutečně běsnit. Opravdu se skoro otřásala země, bortil se celý sál. A s tím, že Geraltovi se jakoby to pomohlo, jako podařilo se mu to zastavit. A s tím, že druhá důležitá věc byla, že se tam jakoby na té svatební hostině objevil jakoby jedna postava. Byl přezdívaný Ježek a byl celý oděný v brnění, měl helmou s jakoby skrytou hlavu a ten se chtěl ucházet o tu pavetu. A nakonec teda vyplynulo, že je jakoby prokletý, že je příšera, že má netvoří hlavu Ježka a že se s pavetou už zná, že už spolu něco měli, s tím, že on jakoby po půlnoci, myslím, že po půlnoci je normální jako člověk, ale od svítání prostě v průběhu celého dne je právě ten netvor. A na té svatební hostině, respektive namlouvací hostině, bylo spousta jakoby potenciálních ženíků, se kterýma chtěla Kalanté tu pavetu oženit, aby jakoby, protože už byla dost stará na vdávání, ale ona si vybrala právě tu z růdu, toho ježka, toho netvora. A samozřejmě, když to přiznal, když se tam objevil na té hostině, a dost nevybíravě se do něho všichni pustili, chtěli ho jakoby zabít. A Geralt se jakoby za něj postavil a pomohl mu. A s tím, že teda za tu jeho pomoc mu přislíbil a ten jakoby ježek z Erlenwaldu, a že si může přát cokoliv chce. Může si od něj přát Geralt cokoliv chce a on mu to splní, protože je mu vděčný za tu pomoc, že teda jim pomohl, že budou moci být spolu, paveta a ten ježek. A Geralt řekl to, co bylo takové jakoby běžné v tom světě, používalo se to často a je to jakoby právo překvapení, tuším v češtině, aby se to dalo říct. A s tím, že vždycky, když někdo někomu pomohl a nevěděl, oč si říct, tak jakoby řekl, že si přeje to, co máš, ale ještě o tom nevíš. Jo, to mohlo být téměř cokoliv, jo, a většinou se to nebralo jakoby na nějakou, nebralo se to nějak vážně, ale občas ano. A tím darem, který Ježek měl a o kterém nevěděl, bylo nenarozené dítě té pavety. Ona byla těhotná a čekala právě Ciri. Narodila se jí Ciri a Geralt odjel, žil si dál. A o několik let později, o x let později se v Cintře znovu objevil s tím, že Ciri měla už tuším 5 nebo 6 let. A jakoby i tehda, když už se jakoby Geralt přijel podívat zpět, jestli už je ten jakoby kluk dost starý na to, aby ho mohl vzít do učení, protože zaklínačů je hodně málo, a tak si všiml, že tam jakoby žádný kluk není. Viděl tam jenom pobíhat holčinu. No, hovořil nějak s Kalanté a nějak se jakoby slitoval, říkal, že prostě na to kašle a že jí tu dceru nechá a nebude si jí brát, protože by na to stejně neměl čas a nakonec teda opět odjel a s Ciri se znovu setkali. Ještě jednou se setkali. Bylo to v lesích, kde Geralt jakoby byl navštívit Driády, řekněme, by se dalo říct. A tam jí znovu potkal. Jo, jakoby ta Kalanté Ciri o Geraltovi vyprávěla, takže když se znovu setkali v tom lese, tak ho nakonec poznala. A no, nakonec skončilo tak, že si ji teda Geralt vzal a vycvičili na zaklínačku a ona jakoby nedokázala používat ty znamení zaklínačské,
Ať se snažila jakkoliv, tak prostě to nedokázala, i když jakoby tam několikrát tvrdili, že prý by to mělo být jednoduché, že by tam s tím neměl být žádný problém, ale zjistilo se, že tím, že je dcera té Pavety, která vládla tou velkou mocí, tak ona to zdědila a je sama hodně mocná, ale měla to v sobě skryté. No, Ciri vycvičili na zaklínačku a vlivem mnoha dalších událostí, které popisuje pět knížek, Ciri jakoby postupně stárla, od Geralta se jakoby odpojila, řekněme, a musela prchat široko daleko, zažila neskutečné věci, zažila si dost kruté, šílené věci a nakonec tedy tím se vracíme tady ke hrám, že se jakoby vrací a o čemž nám císař řekl před chvílí nebo před pár díly, a Geralt ji chce samozřejmě najít, protože a v průběhu těch knížek Geralt se jí snažil samozřejmě najít, ale to se mu nepovedlo. Tak, to bylo od Ciri všechno. Trochu jsem to protáhl, ale je to v podstatě jedna z nejdůležitějších postav, nebo nejdůležitější, takže tady jsem to trošku protáhl. A další na řadě je Emhyr Far Emrys. Jen málo jmen v historii kontinentu budilo tolik hrůzy a úcty jako Emhyr Far Emrys, Deitvan Aeren in Carn Ebb Morwood, bílý plamen tančící na mohylách nepřátel, císař Nilfgaardu, vládce Metiny, Ebbingu a Gemery, panovník Nazairu a Vykovara. Pán jedné poloviny civilizovaného světa, který se snažil o dobytí té druhé. Byl jedním z těch lidí, jejichž skutky a rozhodnutí utvářely osud celých království a národů. Co by tedy mohl chtít od prostého zaklínače? Císař dal jasně a stručně najevo, co mu jde. Jeho dcera a Geraltova chráněnka Cyrilla byla ve velkém nebezpečí, neboť na její stopě byl divoký hon. Geralt, mistr stopař svázaný s Emhyrovou dcerou železnými pouty osudu, měl větší šanci ji najít než kdokoliv jiný na světě. A k císaři... No. Chtěl jsem říct, že k císaři se váže jeden celkem velký spoiler, masivní. Hodně masivní spoiler, jenomže pokud jste se dívali až doteď, tak ta hra ten spoiler z knížek jakoby sdělila hráči. A ti, kteří to nepochytili, tak to nebudu rozmazávat, protože pokud se chystáte číst knížky, tak je to opravdu masivní spoiler, takže to nebudu nějak rozmazávat. Eredin, to je jméno krále divokého honu, totožnost pána nočních můr, bytost za děsivou maskou, to vše zůstávalo dlouho záhadou. Počase se ovšem kusé informace začaly postupně spojovat do úplné podoby našeho nepřítele, ale na hrůze, kterou zbuzoval, mu to neubralo vůbec nic. Divoký hon byl opravdu elitní kavalerii ze světa NL, neboli staršího lidu, pod vedením svého ctižádostivého a nemilosrdného krále Eredina Breaka Glase. Ten cestoval tajnými průchody skrze chladné prázdnoty mezi jeho světem a tím naším, aby unášel oběti a bral je zpět do své vlasti jako otroky. Současným předmětem jeho honu byla Cyrilla, jejíž moc chtěl pro své vlastní účely. V cestě mu stála jediná překážka Geralt z Rivie. Divoký hon je jakoby v knížkách i v předchozích hrách popisován jako prostě taková éterická kavalkáda duchů, jakoby duchových bytostí, přízraků na koních, které se zjevují na nebi a unášejí lidi. A v tom světě je to v podstatě taková legenda. Spousta lidí ani nevěří, že něco takového existuje a podobně, ale v postupem času se začínají objevovat více a více, začínají unášet více lidí s tím, že se Geralt s ním má potom dost problémy a i v předchozích hrách teda je to jedna z hlavních věcí a tady jsou ve středu dění ve trojice. Eskel je jeden z zaklínačů z zaklínačské školy Vlka, stejně jako Geralt. Eskel a Geralt byli jako dva bratři, a to hned v několika ohledech. Byli stejně staří a znali se už od útlého chlapeckého věku, kdy oba máchali dřevěnými meči na Kaer Morhen. Prožili toho spolu hodně. První kolo výběru, vražedné proměny, zkoušku traf i stop, náročný zaklínačský překážkový běh. Také spolu schytali výprasky za více než jednu dětinskou nezbednost. Když dospěli, vydali se na stezku každý zvlášť, ale i tak se potkávali téměř každou zimu na Kaer Morhen, aby tam přečkali chlad, zapíjeli své úspěchy a vzpomínali na padlé kamarády. Ačkoliv Eskel nedosáhl Geraltova vyhlasu, co do zkušeností se bílému vlku vyrovnal a své zakázky vyřizoval pečlivě a zdařile. Během svých lovů mnohokrát málem přišel o život, ale jizva na jeho obličeji ironii osudu nebyla památkou na spáry nějaké příšery, nýbrž na meč Deidre Ademain, jeho nevypočítatelného nečekaného dítěte. Ano, nečekané dítě
dítě osudu, dítě překvapení, tak jak Ciri je nečekané dítě Geralta. Tak je to nazýváno. Geralt. Mnozí si ani nedokáží představit to přátelství, které se mnou Geralt z Rivie sdílí už více než čtvrt století. Když jsme spolu poprvé lámali chléb, zlolajné jazyky tvrdili, že by udělal líp, kdyby mě okradl, podřízl mi krk a mé tělo hodil do dutého stromu. Protože jinak prý určitě vyprovokují někoho, aby to samé udělal nám oběma. Z těchto jedinců mluvila čirá závist, neboť Geralt je můj nejbližší přítel, což je skutečnost, kterou nadevší pochybnost dokázal při mnoha příležitostech. A jinak všechny ty deníkové zápisky o postavách, o úkolech, všechno je to jakoby psáno z pohledu Marigolda v polštině Jaskiera, což je jakoby Bart Geraltův nejbližší přítel, je v knížkách hodně v předchozích hrách a bude i v této hře a dostaneme se k němu za chvíli. Mohl bych prozradit mnoho o tomto světoznámém lovci příšer. Známe ho ve starší řeči jako Gwynblade, či v našem mladším, ačkoliv některá k méně ušlechtilém jazyku, Bílý vlk. Geralt z Rivie je skutečně výjimečným jedincem. Na základě krátkého setkání by jej někdo mohl označit za pouhého šermíře, prostého lapače monster, drsného rváče a provozovatele špinavého řemesla. Ale na druhý pohled brzy uvidíte, že se jedná o muže netušených hlubin, jedinečných názorů a obrovské zkušenosti z celého světa. Na povrchu je uzavřený, mlčenlivý, jeden by snad mohl říci i nabručený, ale uvnitř se nachází širé moře dobrosrdečnosti, smyslu pro humor a upřímné ochoty pomáhat svým přátelům, ať už dobrou radou či mistrovským zacházením svého meče. Je to muž drsného a občas i otrhaného vzhledu a způsobu, který se nicméně těší velké oblibě ze strany něžného pohlaví. Je to zkrátka chodící protimluv. Bez těžkopádné falešné skromnosti můžu prohlásit, že jeho příběh znám lépe než jakýkoliv žijící člověk. Zažil jsem s ním těžké časy i dobré okamžiky, pomáhal mu moudrými radami, vřelými slovy i svým ostrovtipem. Kvůli tomu jsem klíčovou součástí jeho příběhu, a to jak předchozích částí, tak i této. Je tedy mou povinností v této kronice pokračovat a pro užitek budoucích pokolení zaznamenat další kapitolu jeho skutků a výprav. Henrik. A nepotřebujeme, tady jsme se všechno dozvěděli během hry. Byla to naše spojka, která nás měla informovat. Bohužel jsme ho našli mrtvého. Kejramec. S tou jsme se setkali taky před chvílí. Geralt se s Kejrumec poprvé setkal, když na něj doslova spadla z čistého nebe. Během nechválně proslulého puče na ostrově Tanet, Kejru vyhodili z okna a málem přistala zaklínači na hlavě. Jejich další setkání ve velenských močálech bylo šokující úplně jiným způsobem. Blahobyt milující čarodějka byla tím posledním člověkem, kterou by na tomto pochmurném a pustém místě čekal. Geralt se později dozvěděl, co za její přítomností ve Velenu vězelo, a Kejřin osud mu poskytl spoustu materiálu na přemýšlení o krutých rozmarech štěstěny. Kdysi byla uznávanou poradkyní krále Foltesta, ale ten jistemer je vyhnal, protože ztratila královu důvěru. Později se přidala k loži čarodějek, čím si vysloužila nenávist jak redanského krále, tak nilfgaardského císaře. Kvůli tomu začala žít v utajení a vydávala se za vědmu jakousi vesnickou čarodějnici hluboko ve velenských zákoutích. Nebylo těžké poznat, že se jí to pranic nezamlouvalo. Ano. Takže to je tolik ke Kejře, kterou jsme viděli nedávno. Krvavý baron netřeba představovat, je ze trojky, viděli jsme ho tady. Lambert, to je další zaklínač z Kaer Morhenu. Nejmladší zaklínač na Kaer Morhen a dost možná poslední, který byl mezi zdmi hradiště vycvičen. Lambert nicméně své schopnosti už několikrát prokázal, když se utkal s působivými monstry od povisu až po Tusand. Ale zároveň také proslul svou namyšleností a jízlivým hůrem a jeho bručonská natura a snad až příliš neotesané způsoby občas lezly na nervy i jeho souputníkům ze školy vlka. Ať už ale měl stinné stránky, jaké chtěl, pro své společníky by se vrhl třeba do horoucích pekel. Tak a tady je Marigold, o kterém jsem se zmiňoval, v podstatě nejbližší přítel Geralta a taky jedna z nejhlavnějších postav a autor těchto deníkových zápisek. Vsadím se, drahý čtenáři, že si člověk světa znalý a představovat jim maličkost a roli, kterou jsem se hrál v následujícím příběhu, je tudíž docela zbytečné, ale i tak to učiním kvůli úplnosti a pro případ, že pochází z nějakého vzdáleného konce světa, kde má osobnost ještě nedosáhla takové proslulosti. Narozen roku 1229, nadaný básník a trubadur, absolvent Oxenfurtské akademie, častý účinkující na královských dvorech, nedostižný milovník, kterého obdivují a někdy doslova zbožňují slečny po celém světě, schopný vypravěč a strhující řečník. Pohled na obraz Marigoldu, který občas vystupuje v příbězích těch, jež ho znají. Jeho tradiční sebezveličování. Tento obraz je samozřejmě poněkud barvitější. Já osobně sám sebe považuji spíše za pokorného a skromného služebníka muzy. Ano, pokorný a skromný je určitě to pravé slovo, které bych to vyvolil. Který za své rozsáhlé velodílo vděčí skutečnosti, že jsem a navždy budu blízkým přítelem a stálým společníkem zaklínače Geralta.
jehož osudu jsem jako věrný kronikář zasvětil toto psaní. A tolik k Marigoldovi, tam v podstatě není až tolik co říci. Je v podstatě stálý společník během knížek i předchozích dílů. Je to takový sukníčkář, sarkastický, vtipný, sebestředný by se dalo říct. Ale je vidět, že o Geralta jakoby, že je to jeho jakoby fakt přítel. Morvanovorhist, s tím jsme se setkali, ten nás vyslýchal. Tamara je dcera krvavého barona. Triss, další hodně důležitá postava, jak jakoby jakoby v knížkách pro Geralta, tak i v předchozích dílech Zaklínače, kde hrála velkou roli. Triss Ranuncul. Vždy jsem považoval za věc mimořádné píchy, že můžu počítat Triss Ranuncul z Mariboru mezi své nejdražší a nejbližší přátelé. Tato výjimečně nadaná čarodějka byla zářící hvězdou svého povolání, bývalou dvorní poradkyní krále Foltesta a slavnou hrdinkou bitvy u Sodenu, známou jako 14. z Pahorku. A přeci žádným způsobem nepřipomínala své často nesnesitelně hašteřivé sestry v magii. Její šikovná mysl, vřelý úsměv a značné osobní kouzlo dokázalo roztát i ta nejzatvrdlejší srdce. Ačkoliv můj vztah Triss byl vždy povahou bratrský, Geralt z Rivie v jednom okamžiku její šarm shledal neodolatelným. Od té doby byly tito dva provázání city mnohem hlubšími než povrchním záletem pomíjivé lásky. Yennefer řekla Geraltovi, že se Triss nedávno usadila ve svobodném městě Novigradu. Takže se s ní určitě taky ještě ve hře setkáme. A potom tady máme Vesemira. A Vesemir byl nejstarším žijícím členem školy Vlka a pravděpodobně i vůbec nejstarším zaklínačem na pevnině. Ačkoliv si věčně stěžoval na své vrzající kosti a byl starý bezmála stejně jako samotné rozvaliny Kaer Morhen, tento mistr zaklínačského řemesla na zasloužený odpočinek ani nepomyslel. Byl šedivý, ale stále čiperný a pokračoval v lovení příšer až do svých zlatých let. A nikoli zbytečně, neboť viděl víc příšer než všichni jeho žáci dohromady. Za Geraltova mládí byl tvrdým a náročným učitelem, ačkoliv za ta léta se pro ostatní zaklínače stal jakýmsi adoptivním otcem a životním rádcem, vždy ochoten pomoci moudrou radou a silnou rukou. Na jaře roku 1272, kdy náš příběh začíná, se Vesemir připojil ke Geraltovi během pátrání po Yennefer a putovali spolu válkou s puštovšenou Temérií. Tak, Yennefer. Yennefer asi netřeba nějak blíže představovat, nebo respektive je potřeba blíže představovat, ale všichni jste už ji viděli, pokud jste se dívali na předchozí videa. A to je Geraltova životní láska, ačkoliv Geralt se ženským nevyhýbá a i Triss měl poměrně, řekněme, vážnější vztah, tak vždycky jeho jakoby jedinou a hlavní láskou byla jakoby Yennefer. Zaklínač se s touto čarodějkou s havraním vlasy poprvé setkal před dobrými 20 lety. Jejich přátelství a city mezi nimi se zrodily z běžného dobrodružství, které zahrnovalo džina a splněné Geraltovo přání, jež jejich osudy nerozlučně spojilo. Od té doby byl však jejich vztah docela bouřlivý. Měl své světlé i stinné stránky, krize a rozchody. Láska Geralta a Yennefer nepopíratelně dokazovala tvrzení o tom, že protiklady se přitahují. Před pár lety se Geralt a Yennefer po dlouhém odloučení plném dobrodružství jednoho i druhého dali opět dohromady. Jejich chvíli klidu přerušil divoký hon, který Yennefer vzal do zajetí. Zaklínač se jí i hned vydal zachránit, ale ztratil přitom paměť. Když jí konečně nabyl zpět, okamžitě se vrátil ke svému úkolu najít svou milovanou čarodějku. Okolnosti Geraltova prvního setkání s Yennefer po dvou letech byly úplně jiné, než jak si je představoval. Nejenže byla čarodějka v bezpečí, ale také si zajistila pomoc nečekaného mocného spojence, Nilfgaardského císaře. To už všichni víme, přímo zraní. Zaříkávač, záhadný elf. Ukázalo se, že po Cyrille nepátral jen Geralt, na její stopě byl i záhadný elfský mák. Stejně jako zaklínač i on zašel za Kaerou Mec a vyptával se na to, kde se Ciri nachází. Během tohoto rozhovoru také prozradil, že má skrýž v rozvalinách za vesnicí Podhájí. Geralt se rozhodl tuto stopu následovat, ačkoliv nedokázal zjistit totožnost záhadného mága, dozvěděl se, že s Cyrillou cestoval už nějaký čas předtím a že divoký hon šel i po něm. Dobrá, tak to je pro tuto chvíli vše. A doufám, že alespoň někteří z vás jsou rádi, že jsem tímto prošel, že vám to trošičku alespoň přiblížilo ty postavy, ale fakt všem bych radil a doporučoval přečíst si ty knížky,
začíst těma povídkovýma seriema a potom navázat na tu hlavní ságu, pětidílnou, teďka už jakoby šestidílnou, ačkoliv ten poslední nový díl je jakoby prequel, který se odehrává před dějově, jakoby před tím. Takže není až tak úplně důležitý. No a ideálně si zahrát i Zaklínač 1, 2, protože jsou to perfektní hry se skvělým dějem a jak jsem už říkal dříve, ty hry navazují na poslední díl těch knížek. A toho se samozřejmě každý bál, ale je vidět, že CD Projekt opravdu jakoby Zaklínače, ten svět, ty knížky miluje, je to pro ně hodně důležité, protože v těch hrách dokonale zachytili ten svět, který Sapkowski vytvořil, tu atmosféru, ty postavy perfektně. Opravdu odvedli super dílo a ten děj opravdu jakoby vyzní a hraje se tak, jakoby opravdu člověk pokračoval ve čtení knih, které jakoby nejsou. Takže jo, to bude tedy vše. Díky za sledování těm, kteří jste se teda dodívali až sem. A 25 minut pro někoho, 25 minut nudy, pro někoho 25 minut zajímavých. A uvidíme se zase u klasického let's playového videa. Zatím tedy ahoj.